den, Bůh vám vše moc a moc žehnej. Já jsem pastor protestantské církve a já jsem dnes sem přišla, abych vás povzbudila. Abych vás povzbudila v tom, že se nemusíte bát, co se děje ve světě, protože všechno bylo napsáno v této knize knih, že v posledních dobách se budou dít tyto věci, budou války, budou hladomory, budou zemětřesení a všechno toto značí to, že přichází Ježíš Kristus pro svůj lid, pro svoji nevěstu. A každý, kdo ho přijme jako svého pána a spasitele, bude zachráněn. Nebojte se, proto je potřeba, abyste se smířili se svým Bohem, protože jediná cesta k úniku těchto věcí je přijmout Ježíše Krista do svého života a učinit ho svým pánem a spasitelem. On nám zaslíbil ve svém slově, že když ho přijmeme jako svého pána a spasitele, budeme mít věčný život, že se nemusíme bát. 365krát nám to řekl v této knize knih. Mistr Jan Hus a další kázali dobrou zprávu o Ježíši Kristu, ať už to byli moravští bratři, kteří hlásali dobrou zprávu o tom, že je tady někdo, který vás bezpodmínečně miluje. Sám Jan Hus a další byli křesťané, přijali Ježíše Krista jako svého pána a spasitele a vlastně, že všechno překonávali, byla síla a víra v Boha. Bůh stvořil tuto zemi a všechno, co je na ní. Stvořil vás, stvořil nádhernou zahradu, která se jmenovala Eden, stvořil prvního člověka, aby s ním měl vztah a těšil se, vyňal z něho žebro a učinil z něho dalšího člověka, ženu, která se jmenovala Eva. A Bůh řekl Adamovi a Evě, aby si navzali ovoce ze stromu, že když si vezmou ovoce ze stromu, bude to jejich duchovní smrt. Já vám něco prozradím. První lidé nebyli duchovně mrtví, ale měli boží život v sobě. Byli něco jako bohové, žili v boží slávě. Ale v té zahradě Eden, kromě Adama a Evy, byl ještě někdo jiný. Byl to Satan, který měl podobu hada a začal našeptávat Evě a pokoušet ji, aby si vzala to ovoce ze stromu, protože on věděl, když si vezme to ovoce a poruší boží příkaz, bude to její duchovní smrt. Eva nejdřív zdorovala a řekla, že to neudělá, ale pak si to ovoce vzala, pojedla a dala také Adamovi, který taky pojedl. V tu chvíli se lidé dostali do hříchu a Bůh, že je spravedlivý, musel člověka potrestat. Znovu zdůrazňuju, že zlo a války nedělá Bůh, to je Satan, který tady řádí na této zemi. A tím, že Satan podlehl Evu a ona zřešila, tak Bůh musel vyhnat Adama a Evu ze zahrady Eden. V tu chvíli jste se vy i já vzdálili od Boha. Vznikla tam veliká propast skrze ten hřích. A proto my lidé se rodíme v hříchu, aniž bychom to ovlivnili, aniž bychom to věděli. Každý z nás si zaslouží smrt skrze ten hřích Adama a Evy. Já vám to vysvětlím. Je to proto, protože každý skrze ten hřích jsme se vzdálili od Boha a nemůžeme se dostat do nebe a spějeme vlastně do věčné záhuby. Proto Bůh vymyslel, že pošle svého jediného syna, Ježíše Krista, nechá ho narodit, nechá ho mučit, nechá ho trýznit, dá na něho všechny nemoci, ať už je koronavirus, ať už jsou mory, ať už je veškerý zlo, který se děje na této zemi, a nechá ho ukřižovat. A on stane z mrtvých, třetího dne stane z mrtvých a tím nám zajistí věčný život a cestu do nebe. Sám Ježíš řekl v Janově evangelium 14. kapitola 6. verš, já jsem cesta, pravda a život a nikdo nepřichází k Otci než skrze mě. Lidé, kteří neuvěří v Ježíše Krista a nevěří v živého Boha, jsou odsouzení a nemůžou se dostat do nebe. A proto Jan 3.16 nám říká, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Vždyť Bůh neposlal svého syna na svět, aby svět soudil, ale aby skrze něj byl zachráněn, spasen. Bůh vás tak miluje lidi,
že poslal svého jediného syna, Ježíše Krista, nechal ho mučit, nechal ho týrat, dal na něho všechny nemoci, ať už minulé, přítomné, budoucí, všechno proto, aby vám zajistil věčný život tím, že když ho přijmete do svého života a uznáte jeho oběť, budete moci do nebe. Proto nikdo z nás se nemůže dostat do nebe, než skrze Ježíše Krista. Žádný jiný Bůh, který lidi vyznávají, nikdo nestal z mrtvých. Sám Ježíš prohlásil, že je Boží syn. Proto se to tehdejší farizeům nelíbilo a veleknězům a židům, protože nesnesli, že řekl, že je Bůh, ale on byl Boží syn. Bůh vstoupil na tuto zem, vzal na sebe podobu člověka, aby vás zachránil. Aby vás zachránil od věčné záhuby, abyste nešli na místo, které možná nevíte, že existuje, a to je peklo. Ale každý, který se smíří se svým Bohem, tak nemusí mít strach a dneska, kdyby odešel, může jít do nebe. Proto jsem dnes přišla, abych vám řekla tuto dobrou zprávu, abyste měli stejnou šanci jako já a miliony lidí přijmout Ježíše Krista do svého života. Římanům 10. kapitola 9. verš nám říká, vyznáš-li ústy Ježíše jako své